Vážené dámy a pánové, já bych tady chtěl jenom doplnit svého předpředřečníka, našeho poslance a předsedu poslaneckého klubu Radima Fialu. My jsme vyzvali po volbách, že se rádi budeme bavit s každou politickou stranou o prosazování našeho volebního programu. Tady pan Bartošek z KDU-ČSL, respektive možná kolegové, řekli, že si s námi ani nechtějí sednout ke stolu. Odmítli si sednout s námi ke stolu. To znamená, s vámi se tím pádem nedalo na ničem domluvit, vy se odmítáte s námi bavit, tak samozřejmě my jsme rádi, že na prosazování našeho politického programu, pro který nás volilo 540 tisíc občanů České republiky, že jsou nějaké strany, které se s námi baví a pomůžou nám, já mluvím za SPD, vytvořit takové podmínky, abychom ten náš program mohli co nejlépe prosazovat. O nic jiného nejde. Já vám říkám, že si se s námi budete chtít bavit a sednout si ke stolu, pojďme se bavit, my se budeme rádi bavit s každými, ale vy jste to odmítli a ještě nás častujete velice pejorativními, řekl bych, nějakými přízvisky a prostě takhle to, takhle jako si dělejte, co chcete, já vám do vaší politiky nemluvím, ale my si znova říkáme, rádi si sedneme s každým, kdo má zájem se bavit o prosazování našeho politického programu, o tom, kde můžeme dělat nějaké programové průsečíky, kde můžeme udělat programové kompromisy, protože nás je tady skutečně jenom 22, potvrzuji slova, co tady snad padaly od někoho, třeba nás, já mluvím za SPD, nás je 22, měli jsme něco přes 10%, my víme, že se musíme bavit s ostatními demokraticky zvolenými stranami, tak jak rozdali voliči politické karty ve volbách, vy to neuznáváte, vy si myslíte, že některá strana je více legitimní, některá méně legitimní, my tyto názory odmítáme, my si myslíme, že jsou legitimní všechny strany v této poslanecké sněmovně, i ta vaše, protože to tak rozhodli prostě občané ve volbách a před ústavou jsou si všichni občané rovni v právech i povinnostech, my to ctíme, vy možná na to máte jiný názor, ale já nebudu mluvit za vás, nebudu váš mluvčí, také tady souhlasím s panem předsedou Stanjurou prostřednictvím pana předsedajícího, že já mám také celou řadu samozvaných mluvčích z řad různých třeba médií a podobně, dělají to neplaceně, takže ono těžko na to mají vliv. Každé ráno se dovídám, co Okamura řekl, samozřejmě, že jsem to neřekl a oni to ještě dovysvětlují další komentátoři na ČT24, ani se kdykoliv mě samotného zeptali na můj názor. Trošku tristní je, že ani já neznám ani jména těch svých samozvaných mluvčích, v podstatě mi to na mě vždycky vyskočí z monitoringu, ale chci jenom říct jako jednu věc, že znova zopakuji, kdo se bude chtít s námi bavit o našem programu. Jestli vy se chcete bavit o vašem programu s námi o podpoře, rádi si na to taky sedneme. Velice rádi si na to sedneme a to bych chtěl prostě zopakovat. Takže tady není nějaká hlasovací koalice, my se rádi budeme bavit s každým, kdo se bude chtít bavit s námi také vzájemně o politických programech. Já myslím, že to rozumné, protože občané chtějí, aby jsme začali co nejvíce pracovat, proto my jsme od začátku odmítali obstrukce, odmítali jsme blokování schůze sněmovny, už se těšíme na projednávání státního rozpočtu, abychom třeba mohli přidat potřebným občanům České republice. My to za SPD v programu máme. My jsme tam neměli v programu obstrukce a zdržování práce sněmovny a plníme program. A to je vše. Takže děkuji a těším se na spolupráci se všemi ostatními politickými stranami, pakliže o to vy sami budete mít zájem. Děkuji. Tak,